Těžko, protože to je krutá prohra. Musím říct, že jsme hráli daleko lepší zápas než na jaře tady. Ty tři kola před koncem a dneska jsme vlastně soupeře vůbec ničemu nepouštěli. Hráli jsme dobře, organizovaně a zápas rozhodla jedna naše chyba ve středu pole, kterou oni potrestali z breaku a vlastně tým si uvědomuje, že tady ztratil body, nebo minimálně bod, na který tady bylo a musím říct, že nás to hodně mrzí. Tak dlouhodobě ta koncovka je naše bolest, jak říkám, posunuli jsme se organizačně herně dál než na jaře, sehrali jsme tady dneska, řekl bych, velmi dobrý utkání, který mělo být okořeněno body a proto jsme přijeli a myslím si, že za ten zápas dnes jsme si určitě zasloužili, ale fotbal je prostě někdy krutý a dnes odejíždíme bez bodů a máme velmi skleslou náladu, ale na druhou stranu budeme bojovat v dalších utkáních, aby prostě jsme v domácím prostředí zase nejeli na vítěznou vlnu a prostě jenom prací my můžeme se posouvat dál. Bylo vidět, že kdyby jsme to otevřeli dneska, tak v těch kontratacích je soupeř daleko dál, je kvalitnější a my jsme opraveně do ničeho nepouštěli jednu chybu, kterou jsme udělali při ztrátě, tak on okamžitě potrestal, takže musíme být prostě daleko lepší a pracovat na tom, aby jsme i my měli kvalitu nahoře. No, myslím si, že hráči po taktické stránce to sehráli výborně a když se řeknu nudově, oni neměli co hrát. Takže se nám se vlastně do ničeho nedostali, to byl náš závěr. Myslím si, že tam byly velmi dobrý individuální i skupinový výkon byl velmi dobrý, ale jak říkám, to, že nedáme gól a to, že uděláme chybu, tak rozhodne potom zápas.